Děti z Chlebičova si užili svou chvilku v plesové sezóně na maškarním bále, pořádaném v sále místního kulturního domu. Děti na začátku pozdravili zářící hvězdy, které je navštívili opět po roce. Odpoledne je věnované dětem, protože je navštívili víly, večernice a nočnice z noční oblohy, které posílá večerníček, stejně jako loni, aby si je otestoval, zda znají pohádky české večerníčky. Počítám, že těch dětí v maskách bude tak přes 50. V první části programu si společně osvěžili pohádkové postavy, ale děti představili také své masky. Tak masek je letos méně než loni, protože teďka děti máme hodně nemocné ve škole, ale i přesto jsou masky nádherné a každá maska si zaslouží odměnu. Je pravdou, že vlastně v Chlebičově vždycky ty masky mají vysokou úroveň a tady bych chtěla poděkovat nejen dětem, ale hlavně maminkám, protože ty museli pomáhat při přípravě opravdu kouzelných masek. Většina dětí má právě masky dělané, nejsou kupované v obchodě. Karneval by se neobešel bez tance a tak se děti mohly na parketu opravdu vyřádit. Samozřejmostí bylo připravené občerstvení. V podobě zákusku, listového pečiva, ale i alko, jiné alko nápojů. A dostanou vlastně všechny masky úplně stejnou odměnu. Nebudeme hodnotit první, druhé, třetí místo. Aby to bylo spravedlivé, tak jsme připravili pro každé dítě odměnu. Ples byl úspěšně zakončen a děti již teď mohou přemýšlet, jakou masku si zvolí v příštím roce. To největší poděkování si zaslouží klub rodičů, protože ti každoročně to organizují perfektně, všechno si zajistí sami. My vlastně učitelky ze školy uděláme jenom program, ale letos tady máme také sponzory a to je řeznictví Latoň a Vider. Jsou to manželé Rohovští a manželé Baránkovi. Z Chlebičova Markéta Aníková. Jakou barvu mají